Takže vás zdravím tady u dnešního videa, u dnešní prezentace a jak jste si všimli, tak jsem tady dlouho nebyl. A víte proč? Protože jsem vůbec celkově neměl žádný content. Neměl jsem žádnou scénku. A říkal jsem si, že teď tady je pravá chvíle vám říct, co jsem vůbec celkově dělal. Já tady už dlouhou dobu přemýšlím, co budu jakoby natáčet a říkal jsem si jedno video, že vydám v týdnu. A říkal jsem to, protože jsem to chtěl udělat a splnit. Minulý týden jsem to nesplnil, ale víte proč? Protože jsem se rozhodnul být bez sociálních sítí. Vůbec celkově existovat. Jestli se to dá existovat bez sociálních sítí. Vůbec, když to řeknu, tak jsem to ani já nezvládl, takže jsem na těch sociálních sítích byl, na Instagramu samozřejmě, ale nebyl jsem na YouTube. To je hlavní, co jsem chtěl udělat, že na YouTube se nebudu nějakým stylem prezentovat. A za chvilku uvidíte video zajímavé, nebo vůbec celkově není zajímavé, ale byl jsem teď v Praze nějakou dobu a šel jsem se podívat do Elektra, a tam vůbec celkově neměli žádný počítače. Byli absolutně vyfachovaný, byli prostě pryč počítače. Což znamená, že byly tam jenom ty výstavní, i ty výstavní vůbec celkově byly po skladu pryč. A vůbec celkově jsem si říkal, proč? Protože vznikl tady ten koronavirus a jak vidíte, tak otevřeli obchody. A nicméně, jak se tam, tak se tam prostě narvali ty lidi a vůbec celkově se narvali do jakýkoliv obchodu, vůbec celkově jsem chtěl říci. No a já chci teďkon ukázat vám prezentaci, já už to teďkon nějaké s tím tady nechci okecávat, myslím, že v Praze jsem byl, víte o tom, myslím, že i na Instagramu jsem to říkal, že vůbec celkově na tom Instagramu jsem vám říkal všechny podrobnosti. Nicméně vám chci ukázat teďkon tady další videjko, a už jste to viděli na Instagramu. Ale je tady jedna velmi zajímavá věc a to je, že lidi neměli okolo sebe roušky. Což je další příčina, že budou nakažený ty lidi. A můžete si to všimnout v tom videjku. A právě, že to tady chci ukázat vám, že v Praze neměli roušky. Byla tam i dokonce i nějaká demonstrace, což já vůbec nevím o té demonstraci. Já tam vůbec celkově nebyla. Takže jsem byl rád, že tam žádná demonstrace naštěstí nebyla u toho stromečku na Staromáku. Takže, jak říkám, podívejte na tuto rekapitulaci a doufám, že se vám videjko líbilo, že mi dáte odběr nebo like. Teď se to trošičku změní v pohledu toho videa, takže se omlouvám, že to není tak kvalitní, ale bohužel to není. Ale nicméně se s váma rozloučím, užívejte zbytek dne, dejte mi odběr nebo like a zatím ahoj.
domluvit.